Takže zdravíčko, lidičky. Máme 23:36. Klikátého 26. v noci. A je to takový test, jestli dokáže můj syn vůbec něco jako zahrát líp než otec. Pojď, synu. Nechám ti slovo. Dobrý den, já jsem Dominik a musela Řekni, kilo. Kiloflor. Kilofol. No a ještě zapomněl jsi něco. A máma není doma. A to je ta podstatná věc, dobře. Takže... A ta se... No, hezkou zábavu, ne? Hezkou zábavu. Tak vám chci říct, uvidíme a uvidíme. Je zde 12 se s váma loučí a tady můj syn prostě. A hrajem farmu. Ne, on hraje farmu, takže dáme ready a předávám žezlo, jo? Babi, den. Já musu lát famu. Máma není doma. Uslyšeli, já do toho nechci mluvit, jo? Ustřed se na to a dej jim pozad. Wow, tam musí. Oh, tam jsou. Oh! Tady! Zapnu baterku. Utíkej! Věř! Konci zdraví. A už o toho vážně nebudu mluvit lidi, omlouvám se, ale... Tady! To je otcovská výchova. Tady! Tady jsou dvě! Ach jo! Ty jo, já to sehnu, hula. Musím mít, kde je červená? A ještě do toho skočím, jo. Abyste věděli, tak byla, jak se tomu říká, zkouška nebo něco takového. A kluku jsem vysvětlil jenom základy podle jako co je ta červená barva, že je to obchod a tak. Si brokovnice. Tak to tady to světlí, víš? Jo. Jsem tam možná budu muset poradit. Tady. Tak a tady na to dvakrát. Tohle to čisté. You'll need more money for that piece. Děkuju. No a teď už to rozjeď, ať se dívá, co baví. Já se budu hledět svého díla. Jo, tam musím jít. Jinak. Kož tam nemůžu jít. Tě vyhodila. To bojí. Přijeli autobusem, no i zombici. Pánové, já bojím. A honě. Řekně, hodně, hodně. Honě. Rychle, záboje.
Nemám. Ty jo, tady jsou. Moc. Ty si to víš, já tě vidím. Aaaaaa! Na místě pohybu. Rychle! Aha. Nemůžu přivést. Utíkej, já nemůžu utíkat. Já nic nevidím. Takže jo, druhá vlna, konec, rozluč se. A se lenou. Ne, říká se ahoj, nebo ahoj. Políbte si záda, já nevím. Ahoj. Ale ne, tohle je sranda, to by bylo moc krátký. Dáš ještě jednou? Mhm. Jo? Jo. A budeš mířit dolů, nebo doprostřed? A prosím, něco není, jo. Farmu nechceš? Mm-mm. Dobře, tak dáme ještě jednou farmu. Mhm. Ale teď už aspoň se dostaním do ty třetí, jo. A kam? No, do ty třetí, bo. A kam teď musím jít? Přede mnou. Kam teď musím? Jdeš zase do pole. Já musím jít. Jo, tam musím jít. Utíkej. Pánové, tady jsou moc hodně se mnou. Oh. Ty jo, to je moc už. Svinino. A... Vidíš, docela ti to jde. Já bych řekl, že možná diváci posoudí později do komentářů, že i hraje líp než já, když hraju LOL Legends. I want you close, babe. Legends of Legends. Dobrý večer. Umíš? Babi jdem. Spí tady někdo v posteli třeba? Ne. No. Ale, koupi. Tak jsem les. Pan domácí. No. Pan domácí. To je ještě střílíš. Kam střílíš? Do něj střílej. Já haněj střílej. Já střílíš vedle. Na něj střílej takhle. Co to dělá? Střílej. Práci je mu špatně. Vypil moc vodky, víš? Ale... Načít tam, kde já už byl. Jo, bodové mě bolí kolena. Ahoňa. Co ti to připadá, to červený? Co tady se takhle honí? Je to žížala? Jo. Žížala to... Julie? Jo. A nebo je to, jo, počkej, jak ona se jmenuje, KitKat? Ne, KitKat to není. Ne. Musím platit. Chodíš rád pěšky? Ne. Proč? Tak to já chci světlo. Běž, pak si zapneš světlo. A jak? Já se tě budu ptát a ty budeš odpovídat. Uh-huh. Chodíš rád pěšky? Jo. No ale předtím jsi říkal, že ne? A teď jo. Jo, teď chodíš rád pěšky. Uh-huh. Já myslel jako, že když jdem ven, chodíš rád pěšky? Když jdem třeba do města? Ještě tady mám. Chodíš nebo ne?
old stuff I sold you. Okay, to je stěno. Co je? Tak to máš nějak mít, no. A ne takhle. Takhle, takhle, taky ne, takhle prostě. A když jsou dole, tak do ní střílet tak. Ano. Jo? A musím mít ty šipku. No odpověď diváku, oni by to rádi věděli. A co? Jestli chodíš rád pešky. Předtím si říkal, že ne a pokud, že jo. Já chodím pešky. Chodíš rád s tátou pešky? Tátou to, pešky to, a Anetkou. A nebo to nemáš rád? Mám to lak. A jsme se dostali k tématu po 10. hodině asi. Že má rád chodit pěšky. Dělej svý. Jo, jsem tam. A teď tam ty ve dveří dělej. Střílej vedle, do ní. Štvrtě tvoje segra. Jo. A honě. Kautama. Jako, že hraje Pokémony. Ne, tam ti motouky. Střílej šedej okolo. Okej, oni nemůžou velmi stoupnout. A oni jo. Tady. Já jsem. Okay. Oni už se musou. A jak? Říkej, že se nedostaneš do čtvrtý vlny. Musíš střílet na ně. A vidíš, říkali au, jakože dobrý den, bacha za tebou někdo. Musíš si všimat. Tak vidíš, doplnění zdraví to ti jde. Na něj, ten už je tady. Střílej, když tam není. Takže by se dostal do třetí, vážení lidé. Ještě jeden tady někde, seber si náboje. No. Běž? Myslím se snad podělal, strachy. I like the big ones. I like booty booty. Dobrý, běž. Proč nemáš rád segru? Ona mi je zlobí. Proč je zlobí? To obejdí, ne? Proč je zloby? Jako čím? Kautama a Persesama. Persesama? Perseso. Perseso? Ne. Jo, Pekseso? Mhm. Aha. A Hello Kitty, když má jako tričko, to ti nevadí? Vadí. Proč ti to vadí? Že ho nemáš? Ne. Haha, dostal jsem tě. Tobě vadí, že tvoje sekra má Hello Kitty a ty ho nemáš. Ne. A ještě růžový. A kdyby bylo v modrý barvě a máma ti ho koupila nebo já, tak by ti to nevadilo. Ne. Dobře. A co něco koupit, ten jo? Můžeš si koupit brokovnici. Nebo samopal. MP7. Musíš na to dvakrát kliknout, víš? Rychle, za sebou. You're joking, right? Tak, a tady... Dobrý, no. Uští! A ti povírej. Co ti vadí na tátek? Diva je... Kukama... Co s klukama? Hokej a... Já ne, chodím hrát hokej. Nešel? Já nevím, kde jsou. No, krátký dávky, takhle přesně. A couvej, ne? Jo, couvám. Teď si to kousek vejš. Tači... Setvo, prosím, táto. Hezký. Běž do nich.
se omlouvám za to, ale já do toho prostě musím kecat. Se vždycky takhle bavím, ale zase si nám, když nic netočím. Záhadně smudává, střílí všude okolo. Ne, předtím utíkej! Sundávej ho, dělej! Sundávám. A nemůžu. Ach jo. Tak jo, děkuju. Rozluč se. A se vanou. A čau.